Den otevřených dveří dnes pořádala Univerzita Karlova lékařská fakulta. Zájemci o studium se dozvěděli veškeré podrobnosti o studijních programech i podmínkách pro přijetí. Naše fakulta v příštím akademickém roce otevírá 6letý magisterský program všeobecné lékařství a 5letý magisterský program stomatologie. Současně otevíráme 3letý bakalářský program ošetřovatelství. 2 magisterské programy jsou také otevírány v anglickém jazyce pro zájemce o studium v anglickém jazyce nebo pro studenty ze zahraničí. Přihlášku je nezbytné podat do 29. února letošního roku. Zájem o studium na lékařské fakultě, na lékařských fakultách obecně v naší republice je stále vysoký. Máme zájemců hodně, je veliký převis a to nám dává šanci vybrat ke studiu ty nejlepší se zárukou nejlepších absolventů tohoto studia.